another pure gray morning. Don't know what the day is holding. And I get up right home and I walk right into the path of a lightning bolt. Siren of an ambulance comes howling right through the center of town and one blinks an eye. Já si myslím, že to je velmi příjemná věc. To, že Gambrinus nabízí tenhle projekt Kopeme za fotbal. My jsme měli možnost už v zimě se setkat s týmem Trafo Hadačka v rámci naší zimní přípravy v Praze na Strahově. A pokračování toho vlastně byla dnešní tréninková jednotka, kde jsme přijeli spolu s trenérským týmem ze Sparty. Byl tady Zdeněk Svoboda, byl tady Pavel Srníček, byl tady Pavel Rada jako kondiční trenér. A užili jsme si to, bylo to příjemné. No je to sranda, no. To jsem se ani nepředstavoval, že bychom se nikdy mohli setkat takhle s prvoligovými hráčima nebo trenérama. Vlastně podzim jsme s nima hráli v Praze se Spartou, to bylo taky úžasný. O tom jsem nikdy nesněl. Bylo to úžasný, bylo to jiný tempo než normálně na tréninkách. No jsme se zapotili. Jak říkám, měl jsem dobrý pocit, protože jsme přijeli sice na venkov, ale ti kluci hrají fotbal s chutí, fotbal je jejich koníček a já si myslím, že podle ohlasů místních fotbalistů i fanoušků, kterých se tady sešlo nad očekávání, jsme si to všichni společně užili.